Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 13, ta se věnuje na kupování. Je nadepsaná A13 a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vybarvi. Tak číst, číst, budeme tady slovní úlohu. Laura si koupí královskou korunu a tady tu šaškovskou čepičku. Kolik korun nákup stojí? A vidím, že je tady otazník, takže to je otázka. A my si ty otázky raději vždycky potrhneme. Oni jsou moc důležité. Tak, podle pravítka. Tak, jdeme počítat. Laura si koupí korunu, takže já bych měl zjistit, kolik ta koruna stojí. Jdu tady do obchodu, podívám se na pult a zjišťuji, že stojí 10 korun. Mohu i hned tvořit příklad. 10. No a mám tady taky peněženku, takže v té si 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 korun vybarvím. Jdeme dál a koupí si A, takže budeme ještě přidávat tuhle čepici. Ta stojí 3 koruny. Takže máme příklad 10 plus 3. Rovná se. Ještě to tady domaluji v peněžence. Při ještě 3 koruny za tu čepičku. No a já si myslím, že teď bych mohl přerušit video. Vy si ho přerušte taky a dopočítejte to. A potom si porovnáme řešení. Ano. Výborně. Takže vy jste vypočítali 10 plus 3 rovná se 13. Máte to tady i znázorněné v peněžence. Vrátili jste se k otázce, kolik korun nákup stojí. No a nějakou odpověď tady máte už předepsanou. Vy jste ji obtáhli a doplnili. Nákup stojí 13 korun. Jenže pozor, my tady máme ještě další vybarvy. Podívali jste se do měžce a vybarvili jste tady 13 korun, tak těch možností je hodně. Vždycky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tak je to tak. No a tady už těch možností moc není. To buď jste vybrali tuhle dvou korunu, a nebo jste to udělali takhle. Tam byly jenom dvě možnosti. Fajn, máme slovní úlohu za sebou a jenom bych chtěl vám říct, abyste si vždycky podtrhávali otázky ve slovní úloze. Ono se vám to vyplatí.